Pražské výrobní družstvo KDS Sedlčany zahájilo svoji činnost 1. ledna 1951. Zakládající členové pocházeli z bývalých firem Rebec v Sedlčanech a Říha v Benešově. Firem, v nichž se nožířská tradice zachovávala v rodině po mnoho generací. Dnešní produkce v KDS Sedlčany vychází tedy z tradiční řemeslné a kvalitní výroby, přesahující období jednoho století. Je to umožněno především vývojem techniky, protože dnes se používá vysoce moderní technologické zařízení, které umožňuje kvalitní výrobu vysokou produktivitou práce. Řemeslná zručnost se uplatňuje hlavně v dokončovacích operacích a zaručuje výrobkům KDS velmi dobré funkční vlastnosti. Tradiční kování se dnes používá ve výrobě polotovarů zahradnických nůžek a nůžek na drůbež. Dále pak u všech typů nožů do masostrojků. Kování je těžká a odpovědná práce. Dává těmto výrobkům nejen základní tvar, ale zpracovávaná jakostní nástrojová ocel se dále zhutňuje a dostává vlastnosti nutné pro kvalitní nožířský výrobek, tedy houževnatost, která je předpokladem trvanlivosti ostří. Proti tradiční technologii kování stojí vysoce moderní technologie přesné stříhání. Umožňuje rychlou, ale hlavně přesnou výrobu polotovarů a v dalších operacích použití mechanizace a automatizace. Bez použití této technologie by nebylo možno uspokojit potřeby ani našeho vnitřního trhu, ani objednávky zahraničních zákazníků, především Sovětského svazu. Základními činiteli určujícími kvalitu nože jsou materiál, tepelné zpracování a nabroušení. Na výrobu kuchyňských a řeznických nožů používá KDS Sedlčany kvalitní nerezovou ocel značky Poldi. Čepele jsou kaleny v moderní kalicí lince v ochranné atmosféře, která zajišťuje tepelné zpracování všech výrobků na stejné, předem určené hodnoty tvrdosti a současně zaručuje dlouhou trvanlivost ostří, tedy velmi dobré funkční vlastnosti. Těžká práce ve velmi nepříjemných podmínkách je tu nahrazena vysoce účinným strojním zařízením a to je bezesporu zárukou kvality finálního výrobku. Thank you.
Všimněme si teď broušení čepelí kuchyňských a řeznických nožů. Provádí se na automatických linkách, které dnes již úplně nahradily namáhavou ruční práci. Pracovník do zásobníku pouze připraví čepele, určené broušení a ostatní úkony provádí už automaticky stroj. Na broušení se používají brusy se speciálním pojivem. Čepele se nepřehřívají ani při větších úběrech materiálu, čímž je zabezpečena tvrdost dosahovaná při kalení. Na rukojeti nožů se stále více používají plastické hmoty. Na starší typy nožů je to sylamidová drť, na nejnovější typy polypropylén dodávaný pod obchodním značením Mostem. Na střikování rukojetí umožňuje poměrně vysoká smrštitelnost těchto plastických hmot. Čepely jsou takto pevně spojeny s rukojetí, která je tvarována anatomicky, aby co nejlépe odpovídala tvaru lidské ruky. Mimo plastické hmoty používá KDS Sedlčany jako výchozí materiál na výrobu rukojetí také plastifikované dřevo lignamon. Ten se vyrábí z bukový hranolku ve speciálním zařízení, nazývaném autokláv. Za přítomnosti čpavku probíhá plastifikace dřevní hmoty, hranolky se slisují a dřevo se stabilizuje. Vzniká lignamon, hmota, která má vzhled vzácných dřevin, a ponechává si ještě další kladné vlastnosti dřeva. Nástrojů používaných člověkem. Dříve stačil nůž jeden, který se používal ke všem možným účelům. Dnes se vyrábí přes 100 různých typů nožů, které se od sebe liší tvarem, velikostí a účelem použití. Nejběžněji používané jsou takzvané konické nože, středošpičaté, vyráběné v 6 různých velikostech. Tyto nože můžeme označit jako univerzální. Řeznické nože vyrábíme ve 3 provedeních. Vykosťovací, vyřezávací a špálkové. Ke speciálnímu použití jsou určeny nože, vyráběné z takzvané planžetové, vysoce legované oceli z dovozu.
nůž na zeleninu, nůž ke krájení nudlí a nůž pilkový, určený ke krájení citronů, nůž na měkké pečivo, ke krájení chleba a nůž vhodný k nanášení krému při výrobě dortů i nůž ke krájení dortů. Mimo nožů jsou nutné v moderní domácnosti i různé typy kuchyňského náčiní, například různé typy vidlic, otvíračů a sekáčů. Nůžky jsou v domácnosti nepostradatelným pomocníkem. Tvarem a velikostí jsou přizpůsobeny určenému použití. Zahrádkářské nůžky vyrábí KDS ve dvou typech. Především jsou to dvousečné nůžky kované, k jejíž výrobě je používaná vysoce kvalitní uhlíkatá nástrojová ocel. A pak jednočepelové nůžky, jejich čepel je z nerez oceli a rukojeť z lehkého kovu. Kuchyňské soupravy jsou sestaveny z nejvíce používaných druhů kuchyňských nožů a náčiní. Je to například Eva, Kamila, Zuzana nebo Magnet. Hygienické náčiní je ve výrobním programu KDS zastoupeno významnou měrou. Záděrkové nůžky jsou vyráběny z uhlíkaté oceli. Jsou určeny ke stříhání záděrek při provádění manikúry. Pedikurní štětky vyrábíme pro domácí použití a pilničky na nehty jsou vyráběny ve čtyřech velikostech. Posledním výrobkem hygienického náčiní jsou kleště na nehty. Řezné díly do masostrojků a robotů se vyrábějí z nástrojových uhlíkatých ocelí značky Poldi ve velikostech 5, 7, 8, 10, 22 a 32 s různou velikostí funkčních otvorů. Dodat, že výrobky kovodružstva Sovičany jsou dodávány do všech prodejen podniků domácí potřeby, drogérie a do vlastních prodejen v Československu. Ve vlastních prodejnách rovněž provádí sběr výrobků k opravě a broušení. Zkrátka, kovodružstvo Sovičany znamená kvalitu, důvěru a spokojenost.